Čau, tohle to bude, vole, mega jiný video, než jste zvyklý, bráško. Proč? Protože si tady udělám self-promo a zároveň, nevím, prostě si udělám self-promo jak kráva, brácho. Nebo self-promo. Prostě jsem napsal track, jak některý z vás jakoby asi už tušíte, tak na mém druhém YouTube kanále, Made by Nopi, kde zkouším dělat rap, nevím, zkouším to, no. Líbí se mi to, baví mi to, dělám to 4 roky, jakoby, v podstatě, to zkouším. Zkouším 4 roky. No a teďka jsem se rozhodl napsat track. A já vám to pustím a vy mi řeknete, napíšete, jsem zvědavý prostě na vaší odvezu, protože nevím, co se stane, když reakční týpek, co dělal 4 roky, jakoby, z hlavy jen tak shit nějaký, co napadl do nějakých beatů. Jo, vůbec to nedává smysl, co tam mám, ty písničky je většina. Udělat track, který napíše. Udělal jsem track prostě. Zní to nějak takhle. Beat je dostupnej free na netu. Jo. Beat jsem nedělal já, jenom jsem do toho něco napsal. Enjoy! Jedu rovně, dej mi bus. Lukáš furt stejnej kuk. Furt mám podkus. Melou hovna, že nemám styl. Spíš ty mrtko, nemáš vkus. Jedu rovně, dej mi bus. Furt stejnej kar. V sobě nějaký divnej kuš. Nevím, co to hulí muž. Ty jsi fucking prej muž. Jedu rovně, dej mi bus. Jedu rovně, dej mi bus. U toho piju Malibu. Jedu rovně, dej mi bus. Jedu rovně, dej mi bus. Já slyšel jsem tvůj track. Byl to pěkně hnusnej hnus. Ty jsi pěkný hnusnej píčus. Tak si běž lehnout už. Je nedělej tracky, jak moc ve vexy. Já jsem týpek, ty na sersi. Já věřím si, mám píči tvoje tracky. Hrozně moc. Jdu udělat rap a dělám to jenom pro sebe, ne pro vás. Jedu rovně, dej mi boost. Konec, pálím kuž. A konec brkan smrdí tak jako tvoje S. Co to meleš, doby vede, doby jede. Doby vedeš, doby už dej ten dash. Dám si radši boost. Jedu tam, up, chci tam bejt, no cap. Jedu tam, up, chci tam bejt, no cap. Tvůj kruh, školka, kde si teď zrovna. Melete furt hovna, z pusy lítaj jak kulka. Negev, ty si kar. Jedu down, tam si boost. Jedu rovně, dělám reky. A ty vexy, sexy, nejsi týpek. Nejsi ty na srdci, já jsem na praxi. A píšu věci na tracku. Jsem tam, já tam skáču. Jako kdybych měl boost. Jako kdybych měl boost. Jako kdybych měl boost. Ej, jako kdybych měl boost. Tohle je track. A hele, jo, já neříkám, že je to dobrý, ale mně se to prostě natolik líbí, že já vám jsem to chtěl prostě pustit. Jo, takže vlastně říkám, že je to dobrý, ale je to dobrý jakoby pro mě, nemusí to být dobrý pro vás, takže jestli se ti to nelíbí, tak prostě, vole, nevím, tak kámo, tak si nic neuděláš, protože vole si mi upíči, víš co, no ale to je jedno. No prostě děkuji, že se vám líbila tohle video, má to 4 minuty, nevím, jestli to vydám, je to mega cringe a takhle. Ne, reálně jsem nevěděl, co mám natočit, tak jsem natočil tohle. Yes. Na co chcete reakce? Mám si povídat? Mám streamovat? Mám začít streamovat na YouTube a budu reagovat na věci, co mi budete posílat? Jo. Co vy na to? Napište mi to do komentů a uvidíme se dál. Budu dělat content, budu vytvářet content, budu váš content maker, protože jsem prostě... No, já jsem kreten. Dejte mi odběr aspoň.